Marek, tak ako by si opísal dnešný zápas z tvojho pohľadu? Já myslím, že jsme dneska táhli za kratší konec celý zápas v podstatě. Veggie nás podržel v zápase, hlavně v té první a druhé třetině. Zkoušeli jsme zabrat, ale bohužel dneska jsme na to asi neměli. Byla možno trochu únava po včerajšku? Hrali jste včera? Já si myslím, že určitě. Ty zápasy tady jdou rychle za sebou a neměli jsme moc času zregenerovat, ale bohužel ty zápasy jdou jak jdou. My jsme hráli hodně venku už od začátku sezóny. Možná to na některých hráčích je znát, ale na to se nemůžeme vymlouvat. Ako vravíš, tyto jste mají dva zápasy back to back. Byla tam trochu času možnosti pozrieť Vegas? Tak my jsme Vegas hráli minulý týden, takže víme, jak oni hrajou a jak dobrý můžou být, obzvlášť tady, takže jsme věděli, do čeho jdeme. Mal jsi si možnost pozrieť město trochu? Z letadla. my jsme přiletěli včera v noci po zápase a ráno jsme se najedli a v podstatě jsme šli hned sem, takže moc ne. A co pověš na atmosféru v T-Mobile Areně? Já myslím, že to ani lepší být nemůže, než tady ty fanoušci prostě jsou v tom zápase, jsou v tom celou dobu podporujou a já myslím, že můžete být jenom rádi, že je máte. Můžeš nám něco prezradit o Tomášovi Noskovi, který hrá za Las Vegas? Poznáš ho? Co byste chtěli vědět? No pověz nám nějaké pikošky, jak můžeš. Já jsem Tomáše dlouho neviděl, no. My jsme se viděli v létě, ale hráli jsme spolu. Je to dobrý kluk, pracovitý, já na něj a radši nebudu nic prozrazovat. On nám prezradil, že v tom zápase minulom, keď Vegas hralo u vás, tak ti na rozkorčlení povedal, že sa máš pripraviť, lebo budeš striedať. Veril si mu, keď ti to povedal? Tak já jsem připravený vždycky, no, ale on mi to říkal už při rozcvičce a potom mi to říkal ještě jednou, jak jsem tam přišel a možná ještě ve třetí třetině znova, takže on mi to nějak opakoval furt. Ještě když malem dal gól, měl tam jednu šanci a zase mi to zopakoval, takže do mě něco valil pořád. A dneska ti něco nerozkočilo, ani taky jsi to povedal? Ne, možná proto jsem tam nešel, no, já nevím, ale dneska to bylo, my jsme se pozdravili jenom, napsali jsme si přes den a teď se s ním budu bavit. Dobře, děkujem.